Druhé místo hned za Lea Pavlíka, Sedlář a Častulík. Trochu si posteskl Jirka Sedlář, že jeho automobil potom v Kotrmelci na Barum Tribeč Rally už není tak hezký, jak býval, ale za to už prý mají za sebou tu nepříjemnou premiéru, už ten vůz nabourali, už je to, jak se říká, zasvěcená závodnička a hlavně se přesvědčili, že za pomoci svých přátel, kamarádů a vlastně i konkurentů z AZMP jsou schopni tento vůz i po nepříjemné nehodě brzy dát znovu do provozu schopného stavu, takže Jirka Sedlář může závodit prakticky naplno a nemusí se tak moc bát, že svému vozu znovu natluče. A podívejte se, 58.08. Motokárista ten tady byl jako doma a nový nejrychlejší čas 58.08 pro Sedláře. Jak odpoví Pavel Sibera s vozem skupiny P, který má asi 125 koní, 850 kg, takže vlastně nejlepší poměr mezi výkonem a váhou v celém startovním poli. Ovšem, zase je tu ten náhon pouze na zadní kola. Pavel Sibera je razantní jezdec, tomu takováto gymkána sedí. Než jsem to dořekl, tak Sibera s Grosem trochu zabloudili a ztratili alespoň 5 sekund. Tak, tady už to na překonání Sedláře a Častulíka nevypadá. Ale, podívejte se, no tak to je přímo neuvěřitelné, to se mi moc nezdá. O 3 sekundy rychlejší, no, tak to byl výborný čas, který stále má takřka neuvěřitelný náskok 3 sekund. Tady je další Škoda 130 LR s dalším dravým jezdcem a Razimem, s jezdcem Chemopetrolu Litvínov a jsem velice zvědavý na jeho čas, který by měl být srovnáním časem Pavla Sibery. To jsou, dá se říci, rovnocenní závodníci s téměř rovnocennými auty, protože přece jenom ta tovární Škodovka bude asi o něco lépe, jak se říká, vyšlechtěna. Ale teď jsem velice zvědavý na ten čas, protože 3-sekundový náskok Pavla Sibery se mi zdá pořád téměř neuvěřitelný. No podívejte se, tak to bude zase čas blížící se minutě. No tak nevím, tak buď to Pavel Sibera zajel fantastickou jízdu, a nebo tam nemáme v tom čase tak úplný pořádek. Zdá se mi to opravdu veliký náskok. Další Škoda 130 LR, Tribal Zelinka, velice zkušený pražský pár jezdců. Další čas, který by nám měl napovědět, jak to s tím Siberovým časem vlastně je. V tomto úseku trati Sibera udělal trošičku chybu, tam se téměř zastavil. Aha, a tady si to zkrátil, teď si uvědomuji, že v této chvíli vlastně Sibera jel jinudy. Takže časomíra samozřejmě v pořádku, jenom ta trať, kterou jel Pavel Sibera, byla asi o maličko kratší, o nic nejde. Je to jízda mezi dvěma časovými kontrolami, nic to pro Pavla Siberu neznamená, krom toho, že asi nemůžeme ten jeho čas 55 sekund a 23 sekundy považovat za tak úplně oficiální.